Od pondělí 13. ledna až do čtvrtka 27. února můžete v Hlineckém multifunkčním centru navštívit výstavu ilustrací Marie Snášelové Štorkové s názvem Vílí taje. Marie Snášelová Štorková je všestranná umělkyně, milovnice kávy a čokolády. Ráda poznává nové lidi, maluje, vyšívá, šije, tančí a tvoří. Miluje dětský smích, květiny, moře, slunce, úsměvy, otevřenost, mlhoviny, měsíc, kameny, louky, kapradí a kouzelné lesní mítiny. Díky dcerkám Mariance a Viktorce se jí otevřely další brány tvořivosti a nové možnosti. Kromě jejich dětí jsou pro ní velkou inspirací vtahující a barevné příběhy. Miluje výzvy a ráda se vydává na neprošlapané stezky. Díky tomu sama v sobě objevuje další schopnosti. Svému moudrému muži Pavlovi vděčí za to, že může svobodně kráčet na své tvořivé poutě, jimž on dodává svůj vesmírný nadhled. Marie Snášelová Štorková původně studovala oděvní návrhářství na Střední průmyslové škole textilní v Brně a textilní výtvarnictví na Vyšší odborné škole v Brně. Následně pokračovala studiem designu oděvů na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Oděvnímu návrhářství se věnovala asi 2 roky. Poté studovala 3 roky arteterapii na Akademii Tabor v Praze. Po narození dětí se vrhla spolu se spisovatelkou Pavlou Soletkou do tvorby knih pro děti. Společně založili nakladatelství Elmavia. Věnují se převážně dětské knižní tvorbě a tvořivým seminářům pro děti všech věkových kategorií, a to nejen ilustracím, ale i sazbě, grafice a kompletnímu designu knih. Přání Marie Snášelové Štorkové je, aby její obrazy potěšily vaši duši a pohladily vaše vnitřní dítě. Výstavu můžete navštívit v multifunkčním centru až do 27. února, vždy od pondělí do čtvrtka od 8 do 16.30 a při všech kulturních akcích.